Dobré odpoledne, jmenuji se Filip Dušek a dovolte mi vás přivítal na prezentaci značky Flyson, jejíž jsem jednatelem a majitelem, a představil bych moje kolegy, designéry Filipa Mirbauera a Michala Stracha, se kterými jsme udělali společnou prezentaci, kterou máme na letošním design bloku, a chtěli bychom vám dneska odprezentovat vlastně příběh naší značky, jak vznikla, jakou měla genezi a co vlastně chce nabídnout. A protože jsme na tom design bloku, tak nejdůležitější jsou designéři a tímto jim předávám slovo. Dobrý den. V podstatě, jak se říká, než jsme byli 3, tak jsme byli 2, a než jsme byli 2, tak jsme byli 1, a tohle je takový památeční okamžik v roce 2015 na Diploma Selection, kde jsme se s Filipem poznali a od té doby se nějakým způsobem kamarádíme a průběžně spolupracujeme. A na té poslední prezentaci, která byla loni, o to vám řekne víc Filip, jsme vlastně zahájili i tenhle projekt. Jo. My jsme na loňském design bloku představovali kolekci křesel, která byla z plechu a která oslovila tady pana Filipa Duška, který nás oslovil ke spolupráci. A protože my jsme úplně nová značka, kterou jsme vlastně rozjeli letošní rok, ale máme poměrně dlouhou historii a to je vlastně to, co bychom chtěli odprezentovat. Já jsem asi před 3 lety se dostal do situace, kdy jsem byl osloven managementem společnosti Elros AS, která se dostala do existenčních potíží, a protože je u nás v regionu, v Karlovarském kraji, v okrese Cheb v Plesné, tak jsem se začal zabývat, co s ní. Firma Elros je vlastně nástupcem společnosti Stavokonstrukce, kterou možná nikdo neznáte, ale asi každý znáte její produkt, aniž si to uvědomujete, protože v každém paneláku, v každém bytovém domě v Československu v podstatě byl elektrický rozvaděč, který se vyrobil tady u nás prostě v Plesný s tímhletím logem. Po roce 89 firma byla zprivatizovaná v kuponové privatizaci vlastně až do roku 2018, kdy teda jsem se k ní dostal já, protože byla opravdu v existenčních problémech. Tak to byla prostě společnost vlastně malýma akcionářema a musela najít nový produkty. Kromě toho, že vlastně vyráběla tady ty rozvaděče, tak začala vyrábět plechový nábytek. Ta firma má opravdu dlouhou historii a já, když jsem ji koupil, tak původně jsem to bral jako jeden z mých podnikatelských projektů a začal jsem se trošku zabývat tou historií, protože ta firma sídlí prostě v úžasné fabrice, která byla postavená prostě 1912. Dochovala se, je tam nejenom tady ta stavba, která je v podstatě ve stejném stavu, jo, má vyměněný okna akorát, je tam i nádherná vlastně vila, ve které dneska máme kanceláře a která má ten genius loci těch Sudet, a hlavně ta firma má úžasný příběh. A když jsem začal teda pátrat, co to původně bylo, protože to samozřejmě ta stavokonstrukce, to je až do roku 1965, tak jsem hledal nějakou spojitost, co bylo. A ukázalo se vlastně, že to je jedna z mála sudetských vlastně fabrik, která nebyla na základě Benešových dekretů zestátněna. A proč nebyla zestátněna? Protože už ten její majitel, poslední majitel vlastně, který byl čistě fyzická osoba přede mnou, tady ho vidíte v britské uniformě uprostřed na té fotce jako podplukovníka britské armády, tak byl první důstojník britské armády, který překročil československé hranice. Takže tahle ta fabrika nebyla zestátněna. On teda to byl úplně jako Němec. On o sobě prohlašuje, že byl Rakušan. On vydal 700stránkový paměti, prostě, které jsou dostupné, jsou teda jenom v angličtině, protože on zůstal s celou rodinou v Anglii. A v té Anglii už v roce 1932 založil vlastně dceřinou firmu a začal tam vyrábět to, co dělali v Plesný, to znamená oblečení, textil. Tady ten obrázek vlevo, to je vlastně ta rodina těch majitelů, kdy on, vlastně ten pán v té uniformě, tam je ten nejstarší syn nahoře se svýma sourozencema, a za té druhé světové války oni byli rozděleni. On byl v Británii se svým bratrem a další bratr se sestrou zůstali tady v Plesný a jeho fabrika v Británii dodávala do britské armády a tady ta dodávala samozřejmě Wehrmachtu. Měl to takovou jako hodně jako složitou story, on byl hrozně technicky založený a
vybudoval prostě opravdu jako i hodnotnej jako podnik, jak v té Plesní, měli tam asi 300 zaměstnanců. Vzpomíná ve svých pamětech, že tam za ním přijel Tomáš Baťa, který ho on obdivoval, vypráví, jak tam u nás ve fabrice ležel na zemi a koukal se prostě pod stroje, jak je to pokročilý, prostě, což je jako na Sudety jako úplně jako ojedinělej příběh. Že vlastně my hodně trpíme tím, že u nás se nic nedochovalo. My nemáme žádný továrny, které jsou jako tady ve vnitrozemí, kde prostě to má tu tradici a přestože je třeba komunisti zabrali, tak je pak někomu vrátili, ale je tam pořád nějaký ten český člověk. U nás ne. U nás tam stojí prostě ty vily, stojí tam ty budovy, ale vlastně o nich nic nevíme. Protože ty lidi jsou pryč, ty jejich paměť je pryč. A teďka on tím, že vlastně napsal tady tu knížku, která se dochovala, v té Plesní nikdo neznal, já jsem ji fakt koupil někde v Londýně v antikvariátu, nikdo po ní nikdy nepátral, nikoho to ani nenapadlo, tak jsme odkryli úžasný kus historie. Já jsem říkal, prostě musíme s tím něco udělat, musíme trošičku vrátit jako i do toho města tu hrdost a já myslím, že se to hodně daří, protože i ta komunita se tam začíná obnovovat. Z té konkurenční fabriky se dělá úžasný muzeum, který bude mapovat vlastně česko-německý vztahy po druhé světové válce. Myslím, že to je ta věc a ten příběh je opravdu jako na sfilmování. Když se podíváte zase na tu holčičku s tou velkou mašlí, tak ta zmizela v prvním letadlu v Bermudském trojúhelníku v roce 1949. Jo, to jsou prostě věci, které by člověk opravdu nikdy vůbec jako nedohledal, kdyby opravdu on neodešel do té Anglie a nevybudoval tam firmu. A ta firma v té Anglii byla jako extrémně veliká, měla asi 5000 zaměstnanců, byl to největší dodavatel firm řetězců, jako je Woolworth a Marks & Spencer. On ji potom prodal, on neměl děti, ty sourozenci o to neměli zájem, ale díky tomu existuje do dneška nadace tohoto člověka v Anglii, která se stará o odkaz vlastně textilního průmyslu. Je prostě věc, která se u nás vůbec neví, že to vlastně vzniklo z naší malé prostě vesnice v Plesní, která má dneska 2000 obyvatel, ale má to prostě silný příběh. A když jsme přemýšleli, co dál, tak jsme říkali, musíme něco vymyslet. Nemůžeme prostě stagnovat a jenom zůstat u těch našich výrobků, který sice dodáváme do celé Evropy, do spousty řetězců, prostě jako je Bauhaus, Castorama a další. Vyrábíme desítky tisíc kusů ročně těch skříní a říkali, musíme ale udělat něco, na co budeme hrdí, na co prostě navážeme. A proto jsem vlastně na loňském design bloku začal pátrat po někom, kdo by mi pomohl a s kým bychom mohli vytvořit nějaký produkt, který by zase nesl nějakou myšlenku. Nejenom tu masovou a kvantitativní výrobu, kterou v tom pohraničí vlastně děláme dneska všichni a umíme ji a děláme ji asi dobře a živí nás to tam spoustu, ale chceme mít něco zase, na čem by se dal stavět, zase další takovýhle prostě příběh nějakého úspěchu. A proto jsem tady vlastně loni našel kluky a začali jsme teďka modifikovat ty naše produkty. A už jsem mluvil dost a dám slovo dál kolegům. Tak tohle je naše první spolupráce, nebo výsledek naší první spolupráce. Vlevo můžete vidět původní skříňku, která se masově produkuje, a vpravo už nějaký náš lehký redesign. Tady to jsou první naše výstupy, kde jsou nějaké vidět další barevné varianty a různé perforace, které jsme zkoušeli. Tady potom je detail skřínky vlastně bez laku, kde je hezky možná vidět, jakým způsobem působí ten valér nebo to stupňování toho gradientu pod tím prvním plechem. Je to proto, že když si to představíme půdorysně, tak tam je vlastně spříčená druhá vrstva plechu, která se teda může, nebo jako uhlopříčně usazená druhá vrstva plechu, která se může jako nabarvit. A současně to vlastně vytváří prostor pro madlo, pro uchopení, a když se na to potom díváme, nebo když jdeme kolem, tak to vytváří takový zvláštní moiré efekt, protože ta hloubka toho materiálu se tam jako vykresluje postupně. A tady už můžete vidět hotové produkty, které prezentujeme tady na Design bloku v Superstudiu. Tady je vidět menší verze té zmíněné skřínky. Máme tam i vázy, které respektují ten materiál a podobný dekor. Je to doplněné i nějakými svítidly. U těch světel je zajímavý, že vlastně to nebylo ani vlastně zadání. To zadání, které tomu předcházelo, bylo vlastně vytvořit vyvýšený záhon venkovní a potom kolekci květináčů, a ve chvíli, kdy jsme měli návrhy a seděli jsme nad nimi ještě s širším týmem, tak jsme se dostali k tomu, že možná ty lamely nejsou úplně bezpečný, že možná můžou být i ostrý. A někdo řekl, že ta věc by byla bezpečná svým způsobem jedině, pokud bude v místnosti, tak pokud bude na stropě.
A pak jsme se dostali k tomu, tak jestli teda nemůže vytvářet stínidlo a jestli vlastně bychom nemohli udělat jako světla jako doplněk vlastně toho nábytku a tu chvíli jsme se dostali k tomu, že vlastně Elros má tu technologii i všechny potřebný vlastně jako máme potřebný certifikace. A my se vlastně pořád točíme vlastně v kruhu, ze kterého vlastně vznikají nějaký nápady. Jo, prostě Euros, Fleissen, co je vlastně ten Fleissen? Fleissen to je německy plesná, ale ona v německy se nepíše vlastně s tím Y, ale píše se, takhle se psala v 15. století a když jsme viděli ty světla, tak vlastně najednou květináče světla. Když jsme vlastně ale ten Euros, teď my děláme s elektrikou, máme vlastně ten certifikát, umíme to, můžeme na to udělat to CEčko, nemáme s tím problém, tak jsme se nakonec vlastně udělali z květináčů světla. A takhle jako živelně se snažíme něco vybudovat. Co se chytne, co se nechytne, to ukáže čas, ale možná, že teďka pro nás a opravdu je to stažený spíš i k tomu regionu a tam, s čím žijeme, je pro nás hodně důležitá ta cesta. Aby jsme vůbec znali, že měli jsme nějaký směr a věděli jsme, že je šance něco udělat. Že prostě neskončíme, že se prostě nepodáme, že jako nepůjdeme tou jednoduchou cestou, že já nezajedu do Německa, dostanu nějaký výkresy, někdo nám je dá, my to teda naceníme, vyrobíme, on nám na tom nechá 3%. Ne, chceme hledat tu cestu, aby lidi se vraceli k nám do našeho regionu, aby nezůstávali všichni v Praze nebo v zahraničí, aby jsme jim mohli nabídnout i ty jiný pracovní místa, jak je to v designu, v prodeji, v marketingu. Prostě chceme hledat tu cestu, i když možná nám to zatím bude způsobovat krátkodobě nebo možná střednědobě spíš náklady než zisk. To ale není ten cíl. Cíl je opravdu ta cesta, aby jsme to dokázali. A proto, když jsme Euros, tak jsme udělali teda i ty světla. Tady potom jsou nějaký celkový pohledy, kde jsou vidět i nástěnný a samostojící police, které vlastně doplňují tu kolekci svítidel a skříněk. No, já bych ještě úplně nekončil, protože přece jenom jsme to vzali nějak moc jako rychle. Když už máme ten prostor, za což teda děkujeme Design Bloku, děkujeme Reflexu, že tohle to pořádá a že máme možnost se tady vlastně odprezentovat, tak pojďme ještě se pobavit trošku o těch produktech. My jsme historicky vyrobili prostě 100 000 skříní a miliony regálů. Ale chtěli jsme prostě něco trošku jiného, takže jsme řekli, zkusíme to odlehčit, použijeme ten materiál, který umíme, který známe, umíme ho nalakovat. Výjimečný je to, že prostě my nepotřebujeme vlastně na to žádnou externí technologii, takže my umíme tyhle ty produkty a umíme dělat ve velkém a umíme dělat tudíž i levně. Když k nám chodí lidi na expozici a vlastně se nás ptají, co to bude stát, až to budete prodávat, že my teda ještě jsme nedokázali dotáhnout ten e-shop, už jsme teda hodně blízko a pustíme ho, tak vlastně my je hrozně překvapíme, protože ty výrobky jsou fakt levný. Jo, oni opravdu, přestože mají jakoby design, tak jako na to nestojí tolik, na co vypadají. A to je vlastně ten cíl té značky, přenést tu velkosériovou výrobu k tomu designu a zachovat vlastně tu výhodu té ceny. Takže my prostě jsme schopni to dělat za jednotky tisíc korun, ty skřínky, což je v porovnání vlastně s jinýma firmama hodně jakoby nízko. Přitom jsou kvalitní, jsou 100% vyrobený, tady není to žádná Čína, není to dovoz. Proč to umíme? Protože máme technologii, kterou využíváme pro řetězce. Standardně u nás jako si doteďka nikdo neobjednal ještě ani jednu skříň. U nás, jestli jenom objedná skříň, tak si objednává minimálně kamion. Jo, fakt neumíme jako normálně dělat jednu, ale jako my se to naučíme, jo? My jsme prostě jako to odhodlaný a uděláme prostě ten e-shop a prodáme vám i tu jednu a rádi a budeme strašně šťastní, že někde bude stát a to je vlastně i téma té přednášky vlastně z chodby paneláku do vašeho obýváku. Prostě my chceme se dostat někam dál, ale zároveň chceme i to dobrý, což prostě ta velkosériová výroba jakoby nabízí. Ty technologie jsou za A zaplacený, za B jsou strašně produktivní, takže prostě my, když si pustíme do výroby tu skříň, tak ten kamion těch skříní my dáme za 3 dny. Vlastně přijede plech, surový a za 3 dny odjede kamion nalakovaný skříní, zabalený v kartonu a jede to k vám někam. Jo? To je hrozná výhoda, proto to může fungovat. A my věříme, že se nám jako i ten design podaří prosadit a podaří se zhodnotit. Když jsem tu firmu v roce 2018 převzal, tak jsme dělali jenom ty šedý. Nic jiného. Prostě jenom ty nejzákladnější šedý dílenský skříně de facto pro jednoho zákazníka. Já jsem říkal, no tak co s tím budeme dělat? Tak jsem jel do Francie a zeptal jsem se těch zákazníků, hele, proč to nekupujete víc? Nechcete něco změnit?
Oni jako řekli, ne, to je super. Já říkám, co kdybychom to udělali třeba v černý? Tak jsme tu skříň nalakovali černou, no a hele, my jsme toho normálně prodali za 30 mega. Jo, prostě jenom, že jsme změnili barvu. Tak najednou v té Francii se jim to líbilo a oni řekli, no tak to není do garáže, my si tu černou, my si ji dáme prostě do předsíně. Pak jsme k tomu udělali nožičky, no, jsem říkal, dobrý, no ale víc už já nevymyslím, já jsem právník, já jako nerozumím designu, tak proto jsem musel hledat a hledat tu cestu, co s tím. Jo, a já myslím, že jsme tady s klukama prostě našli společnou řeč. Kluci jsou skvělí v tom, že dovedou respektovat tu technologii, kterou my máme, protože my nemůžeme zase samozřejmě dělat úplně všechno, co ten designér si vymyslí, musíme hledat ten průnik. A já myslím, že to kluci hrozně dobře umí a že jsme dokázali udělat produkty, které vypadají fakt jinak, mají nějakou přidanou hodnotu, ale přitom respektují ten náš proces. A oni by mohli se rozpovídat, že my jsme tady dělali, tak fakt byly světla, květináče, vázy. Ta cesta bude ještě hodně dlouhá, než to prostě všechno se prostě prodá, bude to skvělý, ale máme prostě tu cestu, máme ten směr, kudy víme, že chceme jít a teď nás postihli zdražování materiálu, který prostě, loni jsme kupovali tunu plechu za 650 €, teď ji kupujeme za 1800, to znamená, ty výrobky stojí extrémně víc. No a jsme si s tím poradili, promítli jsme to, něco jsme ušetřili, něco jsme modifikovali, zvládli jsme to. Nemuseli jsme zavírat, nemuseli jsme nic zásadního dělat, prostě jedeme dál, protože máme tu cestu a umíme těm zákazníkům říct, hele, máme něco nového. Každý den jim musíme posílat nějaký nový nápad, prostě ať už to bude venkovní kuchyně, ať to bude, já nevím, pong, ať už to bude skřínka, na kterou dáme prostě dřevěnou desku nahoru, protože to taky umíme, udělali jsme si certifikaci na FSC. Musíme hledat cesty. To je jediná cesta, jediná možnost, která nás udrží prostě ve hře a dokáže rozvinout jak firmu, tak tu společnost, kde žijeme. Prostě. Kluci mají spoustu zájmů, prostě Michal je v Čáslavi prostě aktivní ve spoustě komunitních záležitostí. Já s mojí rodinou zase snažíme u nás v Chebu. Filip prostě žije tady v Praze, má strašně moc kontaktů a myslím si, že se snažíme se obohacovat jakoby všichni navzájem, aby jsme společně vytvořili něco, co nás přežije a až jednou prostě za 100 let někdo po mně najde v nějakém cizím jazyce, až mě odsaď vyžene nějaká revoluce zase, tak nějaký paměti, tak aspoň bude o čem číst a o čem vzpomínat. Prostě. No tak teď už asi jsem toho řekl moc. Takže asi jako děkujeme za pozornost a kdybyste měli dotazy, samozřejmě se můžete obracet, je vás tady fakt hodně a strašně mě to těší, že jste přišli. Díky. Děkujeme. Děkujeme.